Čaute lidi a vítáme vás u našeho nového videa. A teďka tak tady máme ochutnávku pic. Samozřejmě takže salámy, šunka, to je všechno. Já teda ochutnám ty salámy. Docela pikantní, ale fakt dobrý. Já teda šunkovou. Jako mockrát jsem ji neměl, ale podle mě bude dobrá, krásná. Tak papej. Sír tam mají skvělej. Ukážu jenom ještě s šunkou. Já teda taky ochutnám tu šunku, když je tak dobrá. 20 z 10. Mňam. Strašně dobrý. Salámy hodnotíš jak? 10 z 11. Taky si dej salámy. 9,5 z 10. Máš si dát salámy, ne tohle. A salámy. Salámy. Dám teda. Prostě dobrý. 9,5 taky. Doufáme, že se vám to video líbilo a určitě dejte like, jestli se vám líbilo.